No, pokud budeme brát dnešní večer jako takový test některých českých atletů před právě blížícím se halovým mistrovstvím světa, tak já si myslím, že to nemusí být zase úplně špatné. Tomáš Staněk, ten předvedl skutečně skvělý výkon, 21 metr a 30 cm, nový osobní rekord. A to, že to bylo v poslední 6. sérii, toho si myslím, že naopak je to taky ukázka toho, že Tomáš Staněk umí zabojovat. Jeho tatínek házel oštěpem za Slávy i za Spartu. Jak říkám, on začínal sice na Slávy, ale registrován byl na AC 1890, když na Pekařce se v podstatě nepředstavil, tam vlastně netrénoval, ale bylo to dáno tím, že jeho trenér Rudolf Mastík byl právě registrován v AC 1890. No a pak přešel k